A tady mám zase jenom čaj. On prý vysouší, já nevím. Abych nebyl jak treska. Já tady mám vodu s mátou a s citronem. Mňam, mňam, mňam. Máte ze zahrádky? Mátu? Jo, máta tady roste dobře. Teď se tady daří. To je radost. To jsem taky takhle, na to se těším. Já se omlouvám, já vás dneska nějaký oteklý hlasivky, takže spíš tak jako šustím, než mluvím. To nevadí, můžete mluvit potichu, klidně a blíž k tomu monitoru, to je taky v pořádku. A tak to máte dobře, to tak jako léčí. No my se budeme dneska povídat asi o tom, co může léčit, co léčí a jsem moc rád, že jste si udělal čas. Pane profesore, já vás tam budu říkat Jaroslave, jestli to je v pohodě. My jsme se tak jako to bude lepší. A také tady zdravím a vítám všechny diváky. Děkuji, že jste s námi, že sledujete, moc si toho vážíme. A dnešním hostem je člověk, o kterého jste si opět řekli. V uzavřené skupině na Facebooku Zákony bohatství jste nominovali pana Jaroslava Turánka, profesora. A jinak, pokud vidíte poprvé, což si nemyslím, pan Turánek, český imunolog, farmakolog, vakcinolog a vysokoškolský pedagog, také autorem a spoluautorem řady odborných textů a také je držitelem několika recentních patentů. A také možná někteří víte, že kandidoval na prezidenta, pak nakonec se to celé změnilo, nicméně když budete někdy číst něco v sociálních bublinách, tak jméno Jaroslav Turánek zbuzuje stále debatu, diskuzi, někteří označují takhle, někteří takhle. Ale o tom ta dnešní debata nebude. Já budu rád, když vy naopak budete debatovat třeba nad předmětem toho, co tady Jaroslav dneska bude říkat a budete to dělat ve vší laskavosti, nějaké sounáležitosti a třeba se něco i nového dozvíte. Takže jsou tady vítány vaše komentáře. Děkujeme za sdílení dál, aby se ostatní lidé mohli zapojit a třeba se dozvědět něco nového a také za odběr. Odkazy jsou pod tímto videem, takže pokud by vás cokoliv zajímalo, můžete se podívat třeba na Facebook nebo na odkazy, které tam dám na mého hosta. A v neposlední řadě také tam najdete, občas se mě ptáte, že byste někam vycestovali do světa, pokud vás to láká, teďka je na snadě Indie, takže mrkněte, pokud vás to láká jet do Indie, tak se na vás moc těším. No, Jaroslave, já vám přeju hezký den, hezký večer, nebo vlastně den, že jo, vy tam máte krásný strom za sebou. To je nádhera, to jste první host v historii, který tam má strom za sebou, jako nádherně. A je to lípa. Ta dělá tady ten pozemek vlastním pozemkem. To se pod tou lípou, to je opravdu relax. No, dýchá to na mě až tady. A máte se dobře? Daří se vám? Tak oslavil jsem 65. narozeniny před 2 dny, no před 3, v pátek. V rodinném kruhu, celkem zdravě slouží. Finanční problémy zatím taky ještě nemám, ale oni to jistě zařídí, aby jsme měli všichni. A pracujeme dál na národu roli dědičné. Teď jsem vlastně, já jsem vám to říkal, že jsem se dozvěděl na stránkách Ministerstva zdravotnictví, že některé k nám budou vozit vakcínu proti covidu na bázi rekombinantních antigenů. V podstatě vakcínu, kterou jsme měli hotový a nabízeli jsme ji v roce 2021 tady naší vládě a i tehdejší opozici. Naprostý nezájem a když jsem se dělal na parametry ty vakcíny, tak jako to jsme byli daleko lepší. No, my se o tom budeme povídat i o jiných věcech tady. Otázky na vás mám od lidí, takže děkuju za ty otázky, milí diváci, vy jste se zapojili. A ještě se vás zeptám, sledujete to, co se teďka děje? Máte pocit, že to celý praská? Protože je něco je věda a něco je lobby, něco je politika. A já myslím, že se nám v té době tak 2-3 let se to tak celý zamíchalo, že z některých lidí se stali obhájci ani ne tak třeba kolikrát vědy, ale jako politiky nebo nějaké ideologie. A teďka se třeba mohou divit, anebo naopak třeba se diví zase ti, co říkali něco jiného. Máte pocit, že to něco praská? Že se obezřetně můžeme dívat na to, co dělají ty investigativní novináři a že třeba prosakují věci, které si úplně každý politik dneska přeje? No, především si myslím, že se lidé probouzí trošku. Ne moc, jo, pořád tam vidím takovou letargii, takový, jako, když s nima mluvím. A mě politika nezajímá, já s tím nechci nic společného, já chci mít svůj klid, jenomže oni si neuvědomí, že tentokrát ta totalita, to nebude jak za komunistů, ta vás nechala v klidu doma, když jste se do ničeho nepletli. Teď ta totalita jde až do těch vašich domovů, protože chce ty vaše domovy, chce vaše děti, chce vás totálně dostat pod svoji kontrolu. Já jsem si ještě dneska právě, dokud to nestáhnou pryč úplně, stahoval toronské protokoly a když se podívám na těch 15 bodů toronských protokolů, tak si řekněte, to je konspirace. Ne, přesně to se naplňuje, jenomže kdo dneska si to přečte? Nikdo. Tak jsem si ještě četl dál vlastně znovu ten projev Heydricha, co měl v Černínském paláci, když nastoupil jako zastupující říšský protektor. To je naprosto, když si odmyslíte jenom tu válku, no, tu dobu, kdy to řekl, a některá jména, to je zase to, co se dnes naplňuje, to, co dneska vidíme, že se děje na východ od nás. A proč? Já si myslím, že to se ani ve školách neučí, že ty děti se tohle nedozvědí vůbec. Protože to se nehodí. A praská to pomalu, když se pojďte na ty články. Dřív se nesmělo psát nic, co neoslavovalo hrdinství ukrajinských bojovníků. Že? Dneska už máte články, kde ukazují, že vlastně ti Ukrajinci nechtějí pod tou azarsko-fašistickou vládou bojovat, nechtějí tam svůj život ztrácet kvůli cizím zájmům. Už to prosakuje, pomalu to je v novinách, i na Seznamu se to objeví. Jo? Pak se ukazuje, i si dovolí kritizovat nekritizovatelného pana prezidenta téměř. No, ta akce Femr, toto je ukázka. To tak. Femr, bývalý komunista, už tam být nemůže, ale bývalý komunista, nebo bývalý, současný taky, na Hradě být může. No, to jsou už takové absurdní věci, že to musí lidma trošku pohnout. A ti novináři už se toho ani tak moc nebojí, prosakuje to. To stejné je teďka s tou akcí koronavirus, že? A vakcíny. Už běží soudní přelíčení v zahraničí, kde padnou rozsudky a ty rozsudky budou takové, že ti lidé půjdou zřejmě do kriminálu. A tady se toho samozřejmě bojí, protože na tom parazitovala celá řada lidí, na celé té pandemii lží. A proto oni tomu budou bránit, jak to jen půjde. Ale já jsem celkem rád, že zhruba 35% oficiálně nevakcinovaných, já myslím, že bude 50%, protože spousta lidí si to nechala do polštáře, pokud měla nějakého známého doktora, takže to není úplně tak špatný. A obávám se toho, že u spousta vakcinovaných lidí ta vakcína změnila i myšlení nebo mentální nastavení. Já jsem to vysvětloval v mnoha možnostech. Prostě ta vakcína se dostává z principu. To dostává se i do hypotalamu a hypofyzy. A to jsou žlázy vnitřní sekreci, které vlastně jsou interfejsem mezi nervovou tkání nebo mozkem a naším tělem. Takže pokud tam vznikne zánět, tak nutně se musí nějakým způsobem projevit i na tom člověku. A to potvrzují neurologové, že mají spoustu zvláštních případů, které dřív neměli, neurologických poruch. No, je to cítit, že to... Pardon, já jsem vám možná do toho skočil omylem. Je to znát, já jsem třeba byl v Malajsii v době, nebo já jsem ji zrovna opouštěl, kdy tam probíhal proces, mám pocit, s lékařkou, já jsem se o tom dozvěděl jenom zběžně právě od přátel, které tam mám, s lékařkou, která byla, myslím, že první odsouzená za podání vakcíny. Ano. Však si to lidi ověřte, prosím vás, jo, pochybujte. Bylo to v novinách tady. Bylo to v novinách? No. I v České republice, tak to tam teda bylo zrovna žhavé téma, protože vím, že mluvili o tom, že to spustilo precedent, jo? A že najednou ten lékař... Je zajímavé, že já si vzpomínám, když jsme se o tom povídali třeba s Ondřejem Dostálem, s právníkem v jednom z rozhovorů, který tam zmiňoval, že ta zodpovědnost, jo, že to je tak teďka rozostřený, nebo v té době, a to je rok a půl zpátky, nebo rok, že to půjde za těmi lékaři pravděpodobně, protože v tom systému té lobby a politiky, tam vlastně Evropská unie nemá zodpovědnost, ministerstvo zdravotnictví nemá zodpovědnost, lobbysti nemají zodpovědnost, poradci nemají zodpovědnost, jsou vypsaný vlastně mimo zodpovědnost, jo, i když radili tehdejším ministrům, tak tam není nic, co by právně je uškrtilo. A navíc teda, že to vypadá, že to padne na ty lékaře, kteří prostě v těch nemocnicích v té víře to dělali a dělali to třeba i mnohokrát narychlo, protože to samozřejmě, jo, tak jako. A, no, je to zajímavé, uvidíme. Takže já vám budu pokládat otázky, lidi, jestliže se o tom... Někomu ten černý Petr zůstane v ruce. Jo, vypadá to, že to mohou být lékaři. No, takže, ale podle mě to může být i prospěšné, protože já si myslím, že v těch kolečkách je dobré, když se tohle vyjasní, protože já jsem třeba znám lékaře a znám doktory, jsou to mý přátelé a oni mě třeba v té době říkali, že ne, že tam tu zodpovědnost nemají, že to má nemocnice. A nebo někteří mi ty přátelé říkali, ne, to má ministerstvo zdravotnictví. Jo, tam se musí hlásit třeba nějaký možný nežádoucí účinky. A takže tohle to vyvádí, si myslím, že jsem s nima nemluvil, je hodně zmíněno. To je zodpovědnost ministra zdravotnictví jednoznačně. Oni to budou chtějí hodit na lékaře, že jo? Těch je hodně, on by se jako rozptýlila ta zodpovědnost i to trestní. Ten trestní postih by asi se nedal nějak provést, ale jednoznačně to je zodpovědnost ministra zdravotnictví a lidí pod ním, to znamená SÚKL, ředitel SÚKLu. A myslíte si, že protože my jsme byli v období v České republice, kdy ty ministři zdravotnictví prorotovali, jo, si vzpomínám dobře. Myslíte si, že to třeba bylo už jako záměrný v té době, že ta rotace těch ministrů, když také diváky poprosím, aby byli skeptičtí a pochybovali nad tím, co říkám, já si to vzpomínám jenom tak zběžně, ale myslím, že se vyměnili 3 v té době. 4. Dvakrát tam byl Adam, pak tam byl ten doktor Kůže a jsem se jmenoval, ten tam byl 43 dní, pak tam byl Primula a pak tam byl z Brna, už to mám nepamatuju. Pan Primula jste možná říkal. Primula ještě z Brna, pak byl, teď si to jméno nemůžu vzpomenout. Myslíte si, že to byl ten záměr, že jako se třeba lekli, že si řekli, wow, tohle to nemůžu níst, anebo že prostě byli vyšachovaný, tak v politice by to nebylo nic nového, aby ta zodpovědnost se jako rozprostřela, která tam byla určitým způsobem třeba už tehdy známa. To bylo naprostý zoufalství tehdejší vlády. Jo. Já neříkám, že tahle je nějaká lepší, tak k tomu přispěla stejným dílem. Jo. Ale to bylo naprostý zoufalství a bezkoncepčnost celého toho tažení proti koronaviru. Kamže chtěl být Napoleonem, který ho porazí a v podstatě tady nechali po sobě bilionový dluh, jo, peníze, které šly úplně k šeftařům, kteří s tím udělali biznis. Oni se to zapojili, že? A ta hlavní zodpovědnost, která by nevím, se dá právně vyhodit, to je zodpovědnost tady těch, co mlčeli a těch, co žvanili. Obou těch táborů. Vystupovali tam šelici jako pseudoodborníci, hochštapleři, vědeští hochštapleři dostali šanci vystupovat každý den v médiích a rvat do lidí ty své nesmysly. Tak jo, no, tak nám napište lidi, jak to cítíte vy, co se teďka děje a jestli to třeba pozorujete, jestli to nepozorujete, takže díky za tu debatu a diskuzi případně. A já mám na vás otázky tady, takže jdeme na to, Jaroslave. Vidíte zpětně ten tlak na vaši osobu kvůli kritice? Myšleno, takže jste kritizoval. Bylo něco z toho podle vás oprávněné? Zmýlil jste se? No tak jako nikdo otevřeně mě nic nekritizoval. Nikdo se nechtěl setkat v nějaké debatě, aby dal na stůl argumenty, protože žádný neměli samozřejmě. To by mohli argumentovat s někým mezi sebou, kdy o tom nic nevědí. Ale já si myslím, že o těch vakcínách a speciálně mRNA vakcínám se vím dost, abych těch argumenty prostě vyvrátil. Takže já jsem na svou osobu nějaký tlak ani nepocitoval, protože u mě zvolili jinou taktiku. Vymlčení. Prostě nereagovat neexistuje. To bylo i v té prezidentské kampani. Jo? Prostě vymlčit. To je teďka jejich obecná taktika. Jakmile něco, co by se mohlo stát předmětem debaty, širší debaty, tak vymlčet. Já jsem celkem ještě, jestli můžu tady od vás poděkovat všem, kteří mi poslali hlasy a že jich bylo jich přes 45 000 během asi necelých 2 měsíců. Jo? Já jsem nepotřeboval žádné agentury k tomu, placený, aby lidé ty hlasy poslali a když jsem potom viděl, nám chybilo asi 14 dní, aby jsme ty hlasy dali dohromady. A stejně by to zneuznali, protože jsem viděl, co udělali s panem Janečkem, jo? kde mu nasadili evidentně někoho, kdo mu tam poslal. Ty archy museli označený, oni věděli, po čem mají jít, takže tu chybovost uměle navýšili. Prostě 30% chybovost, přitom paní Nerudová měla 3 promile, jo? To je prostě směšný. A vůbec si to neštítili, nikomu to nevadí, nikdo tyhle volby nespochybňuje. Ačkoliv to byly jasně cinknuté volby. Tak ono, pokud dobře vím, tak pan Janeček to dal k soudu. Já nevím teda, jestli to ten proces nějak už jako skončil, ale... Já si myslím, že panu Janečkovi řekli, že aby pěkně byl sticha, nebo že by ho to mohlo nějak postihnout a pan Janeček je sticha. Stejně jako pan Březina. Já si myslím, že to měli ošetřený. Jo, principem bylo dostat tam 2 panáky. Jednoho komunistického kapitalistu a jednoho komunistického lampasáka. No a lidi byli tak vystrašení, že radši to hodili tomu lampasáku, než tomu kapitalistovi. Ale principálně to byla špatná volba, Sofína volba. Já jsem tam ani proto nešel, protože jsem nechtěl brát účast na tomhle prostě nechutným švindlu. A ten zbytek, co tam kandidoval, no, tak to nebylo nic lepší. Tak jo, díky za vaši otevřenost. Další otázka pro vás. Děje se to konečně? Praská to, že lidé prokousávají nebo prokoukávají ten moment, kdy lobbysti politici zprznili vědu a kritické vědce? Všimněte si, jak teďka, že koho máme jako ministryni pro vědu. No. A když se podíváte, já se zavrousím do toronských protokolů. To je přesně součástí té taktiky. Jo? Vlastně na co je těm národům věda? Jo, na co je nějaký technologický posun. Tady budeme určovat my. Ty národy nepotřebují, ty potřebují maximálně mít instalatéra, jo? Ale skutečnou vědu nepotřebují. A u nás to tak běží. Tady se investuje do vědy miliardy, desítky miliard se investovaly do vědy během posledních 10 let. A jak ta věda přispěla k řešení koronavirové pandemie, takzvané? Nijak téměř. Bylo tady pár lidí, kteří se něčemu věnovali i přes jaksi překážky. Jinak všichni vymlčeli se z toho. A teďka budou plakat, že na vědu bude málo peněz. Já jakožto, řekněme, poplatník daňový, s tím souhlasím, těch míň peněz. Co jste, soudruzi, předvedli za tu dobu? Jo, kam se posunula technologicky naše země? Je stále pravda, že ty vakcíny odkupujeme, že stále za ně posíláme peníze, že jsme vázaný kontraktem? Máte o tom informace? Já jsem to jenom zběžně... Já tak... vím, že co bylo v novinách, 900 milionů měsíčně stojí ty vakcíny. 900 milionů měsíčně, to máte za rok pěkný peníze. Na důchodce peníze nebyly. Tady se vyházely peníze za naprosto zbytečné vakcíny a ještě peníze za to, že se ty vakcíny likvidují. A to se, vím, že v Polsku se vůči tomu nějakým způsobem vymezili. U nás v České republice se něco takového děje, že by, protože to je vázaný, nevíte dokdy, do jakého roku, platí 900 milionů měsíčně. Já nevím, do kolika mají tu obci na ty vakcíny, jo. Ale Poláci jsou trošku jiní, že jo. Tam ta vláda, ať je jakákoliv, tak je v zájmu Polska koná. Proto se to nelíbí taky Evropské unii. My tady máme tady těch bandů, těch kašpárků a maňásků, kteří prostě odsouhlasí cokoliv, protože jim oni ty dluhy platit nebudou. Že to zůstane nám, občanům. Oni zmizí někam, mají pocit, že prostě dostanou lepší korytka, jenomže to se, myslím, soudruzi trošku mílí, protože na ně ten zákon nedosáhne. Jenom jak se změní politická garnitura tady, která bude chtít tyhle věci vyřešit, tak tyhle hoši půjdou za vlastizradu, za národohospodářskou kriminalitu a poškození zájmu země. Ty půjdou před soud. Já aspoň doufám, jinak to tady nemá vůbec žádný smysl dál nějak udržovat. Tak jo, díky. Další otázka od Michaly Kopsové. Může mít prodělaný covid, případně očkování na imunitu člověka, takový vliv, že vznikne zhoubné nádorové onemocnění? Takže prodělaný covid? Prodělaný covid je trošku jiný, než je vakcinace těma mRNA vakcinama. Při prodělaném covidu vás nezasáhnou všechny tkáně. Ta infekce není ve všech tkáních. Vznikne komplexní imunitní odpověď, která by měla zabránit reinfekci. U těch koronavirových infekcí, já jsem o tom psal celou studii pro Ústav zemědělské informatiky, tam ta imunita trvá kratší dobu. Ona brzo odezní. Jo? Proto i ta prodělaná infekce nemusí chránit celoživotně, nebo nechrání celoživotně. Nicméně, ta prodělaná infekce, jak jsem říkal, pokud to není vyloženě těžká infekce, která postihuje celé tělo, tak nezasahuje přesně ty žlázy vnitřní sekrecí. Jo? Jak jsem o to mluvil u té vakcíny. Ale ta vakcína, ta zasahuje skoro všechny tkáně. Oni ani neví, že u ty není prediktibilní, kolik se toho proteinu tam vytvoří, ale pravděpodobně se ho tam vytvoří víc než při infekci. Takže proto ti lidé mají ty vedlejší příznaky, protože ten protein S, který se tam vytváří, je silný toxin. Je to toxin, který má mnoho účinků, nebudu to tady rozebírat. Tím hlavním účinkem je, že to je silný, prozánětlivý toxin. Jo, to znamená, tam, kde ten toxin vzniká, v těch tkáních, tam vznikne zánět, který poškozuje tu tkáň. Takže prodělaná infekce většinou není tak silná a nepostihuje ty orgány nebo tkáně, kde se může rozbit to nádorové bujení. U těch vakcín to zase potvrdí to lékaři, že jim narůstá počet případů rakoviny slinivky. Jo, slinivka vzláza z vnitřní sekreci je jeden z prvních cílů, kam ta vakcína vleze. A já jsem si studoval celou tu utajovanou studii Pfizeru, kterou museli nakonec, oni museli zveřejnit. Ta se dělala na krysách v Austrálii. Jo. I tam je začerněno spoustu údajů o analýze té vakcíny. Takže, co jsem tím chtěl říct, že v té studii je, že opravdu oni věděli, že ty nanočástice nesoucí do mRNA se dostanou do všech testovaných orgánů a tkání. To není normální, u normální vakcín se to nestane. Když vám to bodnou do ruky, tak to většinou zůstane v místě ty aplikace, pokud to ještě ke všemu třeba jako hydroxyhlinitý, jako adjuvans, tak to zůstane nasorbováno na tom hydroxyhlinitým a necestuje to po celém těle. A navíc, když vám tam dají, já nevím, třeba 10 mikrogramů antigenu, tak je tam 10 mikrogramů antigenu. Tady u té mRNA vakcíny nikdo neví, kolik se toho naprodukuje. Jo? To může být individuální u různých lidí a navíc to může být individuální pro každou šarži. Jo? Teďka, když se zjistilo, byla to švédská studie, že ta vakcína obsahuje 30% až 30% DNA, z který se ta mRNA dělá, to je naprosto, to je skandál. Jo, to evidentně ukazuje, že tam není žádná kontrola kvality produkce té vakcíny. Já bych se tady mohl rozhovořit ještě o věcech, které nechci teďka rozebírat. Já doufám, že se dostanou brzy do novin, pokud nám to SÚKL řádně nezdůvodní teda. A toto je skandál. Pro mě jako člověka, který v tomto oblasti dělá, byl na spoustu speciálních školení ohledně bezpečnosti vakcín, respektive genetických vakcín, to je pro mě skandál a naprostá ztráta důvěry v ministerstvo a v autority, které tohle mají hlídat. Já jsem jenom poznámku a jdu na další otázku pro vás. Které kauzy ve světě, Jaroslave, je nyní důležité sledovat a masmédia o tom záměrně tolik nepublikují, podle vás? No, on vždycky se to s nějakým zpožděním objeví, jo? A spousta lidí jako šťourá dívá se na ty zahraniční weby, takže se to, co se publikuje v různých médiích, se nakonec objeví. Mě jenom takovou udivuje, vemte si, každý den jsme tady měli Libii jeden čas, jo? Ze dne na den problém Libie je vyřešen. Pak tady byla Syrie. Jo? Zase každý den skoro, co to všecko ten Asad tam navyváděl, jo? A tak dále. Najednou Syrie téměř, to zmizelo znovu. Pak tady byl covid. To bylo ne denně jedna. To bylo od rána do večera na vás utočil covid. Jo? Od rána do večera se tam objevoval pan Flegr, nebo pan Hořejší, nebo pan Konvalinka, nebo další experti. A první výstřely na Ukrajině, covid to dostal do pazoury a odkůhal do čekárny na novou příležitost. A teď se začíná objevat covid, tak já bych typoval, že na té Ukrajině už je to téměř se blíží k konci. Ale ty kauzy ve světě máte spoustu věcí. Podívejte se na to zasedání, jo, jak se ten BRICS rozvíjí. Máte BRICS a vlastně ty země mají téměř veškeré suroviny. Jo? Evropa nemá téměř nic, má někde vyštrachají někde v moři severní trochu plynu a nafty v Norsku, možná někde ještě nějaký ložisko trochu železa ve Švédsku, ale dohromady tady nic, litium je u nás, ale to jak kdybychom neměli. A oni chtějí vlastně diktovat celému světu ve svém jaksi koloniální tradici, jak ten svět má žít. Jo, přitom technologie, které tady byly dejme tomu, unikátní v Evropě a ve Spojených státech. Ty už má dneska Čína, má je Korea, má je jihovýchodní Asie, nebo dokonce mají lepší technologie, než tady ten takzvaný západ s těmi hodnotami. A oni se neuvědomí, vůbec tu šachovnici, jak je dneska nastavená. Jo? A spou to zase do nějakých konfliktů, naprosto zbytečných konfliktů mezi takzvanou euroatlantickou civilizací, jo, a zbytkem světa. Podívejte se, co bylo v Nigeru, jak se o to píše u nás. No, v Nigeru už měl plný zuby toho, pro Francouze tam těžil urán, zlato a neměl z toho nic. No. A ten prezident, který tam byl, který si zvolil, samozřejmě to se dá vždycky připravit v těch médiích, se jim to někdo takzvaně vyprofiluje, tak ten prezident chtěl změnit ústavu. V podstatě chtěl tam dát znova ten Niger jakoby kolonii Francie. No tak se tomu vojáci postavili a podívejte, co píšou naše noviny, že? A ani ty okolní země se nechtějí proti tomu, nechtějí táhnout proti Nigeru, Alžírsko to rovnou řeklo a teď neví ten západ, jak by to udělal. 1500 francouzských vojáků, 11 amerických vojáků to zřejmě nezvládne, tak asi je stáhnou, protože to by, kdyby tam k něčemu došlo, ty vojáci tam padli, tak si to těžko před tou veřejností zodpoví ve Francii, ve Spojených státech. A takhle to probíhá v Africe. Už toho mají všichni plný zuby. Tady to poručníkování, diktování, jak co je správně, co je nejlepší. Jo? Přitom v podstatě nejde o nic jiného, než udržet dolar, který není prakticky ničím krytý už dneska. A naše vláda, ta si nastoupila se do špatného vagónu. Nebo naše vláda. Ale zvolili jsme si, nebo zvolili si lidé, no tak ji mají, no. Pardon, měl nějaký telefon. Hele, já ti zavolám za chvilku, jo? Ahoj. Jo, já jsem vám to stišil, kdyby náhodou to bylo něco důležitého, abyste to mohli... Ne, ne. V pohodě. Teď je stejně na punk, jako, takže OK. No, chcete k tomu ještě něco říct, nebo můžeme jít dál? Já myslím, že jsem k tomu řekl všechno, že kdo chce vidět, kdo trochu přemýšlí, tak mu to je jasný, jo. A ti, co prostě mávají tady žlutomodrýma praporama a píštějí slava Ukrajině a mají pocit, že jsou na správné straně, tak to časem pochopí taky, no, až to dojde až k ním všechno. A on už to dochází, že? Tak jo, jinak pozdravujte Segru. Já jdu na další otázku. Ivan Novotná se vás ptá, co říkáte na vystoupení pana doktora Hnízdila z České lékařské komory? Já jsem to neslyšel, jen jsem viděl takový titulek, který ho dehodostoval. A takže k tomu se nemůžu vyjádřit, jasno, neposlouchal jsem to. No toho je tolik a já mám ještě taky jiné povinnosti, než sledovat politiku. Další otázka Zdeňka Frýdlová. Co si myslíte o lidech, kteří i po covidu stále vnucují lidem vakcíny, které evidentně nefungují? Jsou podplacení z Evropské unie? Ptá se Zdeňka. Ten covid, to je opravdu zajímavá věc. Já si myslím, kdyby tady byli skuteční politologové a skuteční historici, tak to proberou. Jenomže tady prostě politologové, to vidíte, to jsou absolventi pomalu v úmlu, ale to podle mě to byl širší záměr. Tam nešlo jenom o kšeft za ty vakcíny. Jo. Tam opravdu to byl širší záměr, který sledoval nastavení nových, vyzkoušení nových praktik totality. Jo, byla tady cenzura, bylo tady protizákonná opatření, které soud zrušil, ale ministerstvo si vyžádalo další a jelo to dál. Byly tady naprosto nechutné nátlaky na obyvatele, někde to bylo až absurdně, jako v Kanadě třeba. No, ale ta kriminalizace a ty lži, na které se podíleli, všimněte si, jak ta celá kulturní fronta v tom jela taky. Kdo se ozval? Já si vzpomínám, že paní Čáková a Janek Ledecký. No a pak tady ti komici třetí kategorie, jako Čtvrtníček a ten Kokohák, jo, tak Tečka, Klid v duši a tak dále. Co teď na to řeknou? Co řeknou, až se ukáže, kolik lidí tím bylo poškozených? Jestli si vůbec uvědomují to, čeho se zapojili, jo? Prostě dělat reklamu na něco, co je falešný. Když dělám reklamu, tak se musím přesvědčit, že to není falešnost, jo? A oni se nepřesvědčili, nijak. A na druhou stranu se je pravdou, že tady žádný hlas v médiích téměř nebyl připuštěn, který by si dovolil zpochybnit božský nektar mRNA vakcín. Další otázka od Josefíny Nedvěcí. Vidíte u některých svých kolegů změnu názoru, sebereflexy, pokoru k faktům, které vycházejí najevo? No já, když jsem vystoupil, to bylo poprvé, myslím, na Svědomí národa, což vyvolalo jakoby tady v těch kruzích jakýsi pobouření, to mi psal pan profesor Hořejší, mi psal, co jsem to udělal, no a takový, tak někteří, jako moji, pořád jsou to moji přátelé, byli trošku tak mírně udivení, řekněme, jo. Ale postupem času, jak najednou vidí ty fakta, ta fakta, co vystupují, tak mi dávají za pravdu. Takže já jsem v podstatě nemusel, jako opravdu přátel jsem nestratil, jo. Tohle všechno jsou otázky samozřejmě diskuze, to je zcela oprávněně říct, Jarku, na základě čeho si to myslíš. Ale nikoliv, aby někdo, kdo tomu ani nerozumí, začal prskat, jo, jako tady ty cimprdlichové, jak se jmenují. Vůbec je divný, že takovýhle člověk jo, s takovýmhle jaksi neukotvením světovým vůbec je v nějaké pozici, že může něco cenzurovat, myslím toho cimprdlicha. Nevím, jak on se jmenuje. Simplich, nebo... Možná pan Semper, myslíte? Semper, jo, Semper. My jsme pana Sempera, vy jste také ho nominovali párkrát a já jsem mu posílal, myslím si, že do dneška 2 pozvánky, protože jsem chtěl dát vám příležitost se třeba zeptat vám divákům a myslím si, že mi do dneška nepřišla odpověď, takže pro informaci. Jinak samozřejmě by to bylo zajímavé právě zase si poslechnout třeba něco, protože jsme měli i pana Kartouze z Českých elfů. A tak, no. Jinak, Jaroslave, když se koukáte na ty svoje přátele, nebo jste říkal, že se s vámi o tom hovoří, a říkají to jenom vám, jako soukromně mezi těma 4 očima a vědí, proč to třeba ještě neřeknou něco veřejně, jakože mají tu zdrženlivost, nebo je to v souladu, že to, co vám říkají na té soukromé bázi, vy vidíte, že pak třeba někde napíšou, dají na Twitter, sdílej to s komunitama. To je zase, já jsem o tom mluvil u pana Stanislava Novotného. Jo. Tady každý člověk, vědec na univerzitě nebo akademii věd, samozřejmě závislí, to jeho zaměstnání závisí na tom zaměstnavateli. A ten zaměstnavatel, jak vidíte, je zcela lojální s těma lžima. Jo. Protože se nikdy nevystoupili lidé z akademie věd, kteří by měli názor podobně jako já, nebo lidé z univerzit, radši mlčeli, až na výjimky, já neříkám, že všichni, jo, ale raději mlčeli, protože to ohrožovalo jejich existenci. A tu existenci, když tam chce vybudovat, to je léta práce, učení, vědeckého výzkumu, a máte nějakou pozici a tu ztratíte kvůli čemu. To je jejich jaksi vidění toho problému. A mnoho lidí to má stejně tak s čímkoliv. Jo. Proč by řekli něco proti současné vládě a jejich machinacím s rozpočtem a vůbec s naší celý zemi? Proč by to dělali, když by si ohrozili ten vlastní biznis, co si udělali celoživotně? Takhle to byli naučený za komunismu a takhle prostě se to osvědčilo, přežili, tak si říkají, přežijme i toto. Já vím, že to je možná právní otázka, tak když však nemusíte odpovídat, ale ta aktuální vláda musí jako podle vás, nebo jestli máte nějaké informace, odebírat takové množství vakcín, které se teda hází do kanálu, že tam ta smlouva nebo to nastavení tam nemá žádnou exitovou strategii, třeba i přece vědci jako vy, vědí, že tam probíhá nějaká mutace, že se to může měnit, ty schopnosti toho viru mohou polevovat a jestliže žiju, jestli to řeknu správně, tak vlastně ta objednávka pořád probíhá na nějaký druh vakcíny, která třeba už vůbec nesplňuje ani ten vývoj samotný. Možná se mýlím, diváci, také přijímám pochybnost, pochybujte, možná to je jinak, budu rád, když to dáte do odkazu, ale tak se mi to zatím jako jeví z těch diskuzí na sociálních sítích. Máte v tomhletom vy nějaký přehled, nebo je to opravdu už právní čina? Ne, to je, já myslím, že to vysvětlení je jednoduchý. Jo? Ty máte 900 milionů měsíčně, politika, to je v podstatě realitní kancelář za provize. No tak myslíte si, že z těch 900 milionů nemají něco, aby to udržovali? Tam stačilo jenom zažalovat Pfizer za spoustu věcí a nemuseli vůbec nic platit. Řekl by, nezaplatíme. A co by se stalo? Co by se stalo? Pfizer má nějakou armádu, by jsem poslal, nebo co by se stalo, kdyby řekli, my to nechceme, vy jste nás podvedli s těmi vakcínama, nesplňuje to, co bylo deklarováno na počátku, znamená, že zabrání šíření nemoci. To stačilo jenom. No, máte tady problémy s tím, že nezveřejňujete údaje k těmto vakcínám a tak dále. My ty vakcíny nechceme, nebudeme je platit. Myslíte, že na to tady ti soudruzi, co tam sedí, že na to mají jaksi vůbec nějaký statečnost, že jsou tak stateční? Ne. Oni prostě tady má 900 milionů a jistě z toho něco zpátky přijde. Jako to bylo vždycky. Mě tady neobjímalo. Vemte si všechny vojenské zakázky, pandury a tak dále. No, to stejný bude tady s těma pomalejma stíhačkama, co jim hoří motory a nesmí udělat v bouřce. Myslíte, že tam nebudou úplatky? Nebo je tak někdo naivní? Jen se o tom nemluví. Jo? Já jsem nezažil, já jsem jako neinvestoval tak velký částky. Já jsem měl granty, kde jsem musel zařídit nákup vědeckých přístrojů za 100 milionů korun. To je prkotina proti tomu. A takže vím, jak to tam může i chodit. Jo? Jak to chodilo, jak byly problémy v těch projektech, kdy se potom lidi byli vyšetřovaní. Jo? Jaký tam byly takzvané losovačky. Takže já jsem rád, že to dělala firma, do které já se nemohl bezsahovat. Já jsem navrhl, jaký přístroj to má být, jakou mají parametry a tímto, jako já jsem už mimo z této hry úplně. Pak už to dělala nějaká firma. Tady jsou přímé prodeje, přímá jednání, ale nikdy, když jsme něco objednávali, tak jsme dopředu, že jsme udělali smlouvu, neplatili ty firmy nějaké peníze. Tady zaplatili 260 milionů dolarů za to, že se jenom podepsala nějaká smlouva. Jo? A k čemu ty peníze asi jsou? No, toto v biznesu vůbec nefunguje takhle. No tak ty jsou proto, aby se ta smlouva samozřejmě realizovala, že aby z toho ty, co ji realizují, něco zřejmě měli. Ať to popřou. Ať to popřou po zkušenostech lidí v této zemi se všemi vojenskými zakázkama. Letadla kasa, pandury, já něco všechno ještě, kulomety předražený. Já jsem teda sledoval... Já se jenom doplním, nebo já jsem to sledoval, tu debatu ohledně toho, že to nešíří, nebo že ta vakcína brání šíření. Já jsem to viděl v různých zase debatních kruzích na sociálních sítích, že to je myšleno takhle a takhle, za jakých podmínek to zastavuje. Nicméně jeden čas běžela ta informace, kdy i Pfizer byl na půdě Evropského parlamentu, zástupci Pfizeru a vlastně je tam zpovídali. A proběhla tam informace, že oni to ani nikde neříkali těm politikům. Zase to budu jenom říkat, jak si vzpomínám, diváci, možná dáte nějaké zajímavé odkazy, které rozšíří debatu, tak vám za to děkuju. A že to nebylo nikdy sděleno Pfizerem, že ty schopnosti to bude mít tak, jak to bylo v reklamách. A pokud by tohle byla pravda, tak jak podle vás se z toho stalo to, že v těch reklamních kampaních, o kterých jste se zmiňoval, to bylo opravdu třeba prezentovaný jako tečka, že to bylo prezentované třeba úplně jinačím způsobem, že i v médiích se objevovaly články zastavme šíření v některých s nějakým popisem. Jak se tohle podle vás stalo? Já jsem viděl ten projev té paní Stolový, myslím na Stol, že se jmenovala. Ani tam nepřijel žádný zástupce Pfizeru, ten Mourla. Jo? A prostě vakcína, která nemá tyto parametry, není žádná vakcína, to nemusí ani slibovat. Buď mají vakcínu, která zabrání onemocnění, zabrání šíření, protože to je smysl vakcína, nebo to neumí, jo, a nemá cenu se o tom vůbec dál bavit ani to kupovat takovou vakcínu. Takže Pfizer, to je firma, která má spoustu problémů, lhala, dostala miliardové pokuty a u nás, jaká je tady vlastně autorita, která by to měla posoudit, jo? To by měl být SÚKL, mělo by to být odborníci, jo, tady se pasují mezi odborníky, tady ta vakcinologická společnost, což je biznisový plán pana Primuly a pana Chlípka, to není žádná společnost odborná a ty jejich doporučení, to prostě to je směšný kolikrát. A nemá to žádný punc odbornosti, jo? Oni nikdy, tam nejsou lidi, kteří vakcíny dělali, kteří by jim rozuměli, to jsou jenom posuzovatelé papíru, který dostanou od Pfizer třeba. Nebo od jiné firmy. Takže Pfizer pokud... On se ptal ten poslanec celé jasně, jestli zkoumali, zase ta vakcína zabraňuje šíření nebo nezabraňuje. Neskoumali. Takže to je nějaký takový výmluvy. Jo? Tady si všichni zvykli, že to nějak vykecají, z toho vymelou nějakýma svýma blábolama, ale tohle prostě neobstojí před soudem, tohle neobstojí před odbornou kritikou odborníků. A tady jde o to, aby se to vůbec nikdy nedostalo na platformu, kde se to může posoudit z hlediska práva, z hlediska odbornosti. Díky za vaši otevřenost a za odpovědi. Další otázka, Roman Mihola. Otevřeně o všech podvodech s vědami biologickými zbraněmi v podobě jehel mluví americký demokratický kandidát na prezidenta Kennedy Junior. Tak to tady taková zmínka, možná to zní jako A sledujete Kennedyho juniora? Já jsem dokonce četl tu knihu, kterou on jaksi inicioval o tom podvodu s covidem a prakticky tam se dá se vším souhlasit. Co se týče některých odborných částí, ty nejsou úplně správně, ale to nesnižuje vůbec hodnotu ty knihy, protože ta kniha jenom ukazuje pozadí, jak to celé probíhalo. Tam si myslím, že není s čím nesouhlasit. A jenom já myslím, že máte na mysli Pravda o covidu, možná ta knížka. Já myslím, že se jmenuje Pravda o covidu. Je to teda knížka, která její hlavní obsah napsal pan Merkola. Ano. Jsem ji také četl, v té době, kdy jsem ji četl, tak jsem ji doporučoval čtenářům, aby se třeba podívali a byli kritičtí a prostě jako se na to zaměřili a myslím, že to byla tato knížka. Ještě jsem se vás chtěl zeptat, jak je to s viry? Často třeba probíhá teďka debata i na sociálních sítích, sociálních bublinách, že viry neexistují. Vy k tomu máte nějaký... To jsou takový nesmysly. A jak jsem vám říkal, když jsme v soukromí, tohle poškozuje celou záležitost těch, kteří ukazují na nebezpečnost těch mRNA vakcín. Jako viry, kdo o tom mluví? Mluví o tom lidé, kteří nikdy v této oblasti nepracovali a vůbec neznají metodologii virologickou, tak si můžou plácat, co chtějí, většinou nějací. Já prostě už nemám důvěru tady ve většinu těch sociologů a tady těchto neexaktních, měkkých, žvanivých věd. Viry byly prokázány poté, přímo vizuálně poté, co se sestrojil elektronový mikroskop, protože do té doby ty optické mikroskopy nebyly schopny vlastně virus zobrazit. Proč je viry jsou malé? To jsou řádově od nějakých 20 nanometrů do nějakých 300 nanometrů částice organického původu. O těchto částicích, o virech, se začalo uvažovat ve chvíli, nebo o malých částicích menší než bakterie, se začalo uvažovat, když vlastně infekční agens prošlo speciálníma filtrama, které normálně zastavovaly bakterie. Jo? To byly pokusy na... Začalo to vlastně u těch virů, které způsobovaly hospodářské škody. To byla třeba virus tabákové mozaiky pro tabákový průmysl a celá řada virů, které jsou, napadají drůbež, napadají přežvíkavce, prasata. A když někdo říká, že viry neexistují, no tak ať si to říká, ale prostě to je hlupák. Hlupák, který něčemu nerozumí. Já nevím, tak ať prosadí, ať se všechny knihy o virologii vezmou, zavřou, spálí. Virologové jsou potrestáni za šíření poplašné zprávy. No já nevím, po mě chtěla nějaká paní, zjevně to trošku mimo realitu, která nevěřila na viry, a ti podám virus od AIDS, jo. Úplně pomatané, jako bych já to měl udělat, jinak bych to nikdy neudělal, a jinak na to, to je trestný, tato věc, jo. Bych šířil vlastně infekční chorobu, ohrožoval bych zdraví ostatních lidí. Prostě oni jsou vytrženi z toho realitního světa, mají nějaký takový pomatený ezoterický vidění světa, jo? Vůbec nechápou ezoteriku a proto se chovají takto. No? Jinak pokud by vás to zajímalo, diváci, když jak odkaz najdete pod videem, tak jsme dělali pár rozhovorů na vaši žádost s tímto tématem, takže sami si pak můžete případně udělat názor. Jinak děkuju moc, Jaroslave, že jste se k tomu taky vyjádřil, protože sleduju to, jak se o tom mluví, začíná častěji se o tom mluvit, takže taky mě se si vzpomenu, že někteří lidé se ptali. Růžena Gorgievová, omlouvám se, jestli to vyslovu nesprávně, Růženko. Slyšela jsem, že tečky po očkování se dají zlikvidovat vajíčky. Slyšel jste o tom? Děkuji. Tady je otázka, co jsou tečky po očkování. To je první věc. To si vydefinujeme si, co může být tečka po očkování. Jo? Tam, pro co existují dnes vědecká, tak si východiska potvrzená experimentálně je, že ta vakcína se může přepsat do DNA, naši DNA, do genomu. To jsou experimentální práce, které potvrzují. Já jsem o tom mluvil už v roce 2020, že tato cesta existuje a že DNA vakcín to prakticky úplně odrovnalo a proto vlastně se věnovala pozornost mRNA vakcínám, kde se ukázalo, že to možné taky je. To znamená, ta tečka může být, že se vám to nějakým způsobem dostalo do genomu a je otázka, jestli se ten gen může aktivovat, co je spouštěčem, že by se znovu začal produkovat ten S-protein a tím pádem se vám v těle znovu vytvářel a způsoboval záněty v některých tkáních. To je otázka, která by měla být studována. Nikdo to nedělá, teda kromě nás. My nějaké pokusy máme rozdělané a doufám, že to ještě vyhodnotíme a podíváme se, jestli opravdu se v těch organismech vakcinovaných těma mRNA vakcínama uchovává tato informace ve formě genu vloženého do našeho genomu. Ať už je to v pohlavních buňkách, nebo je to v játrech a tak dále. To je jedna z těch teček možných. No a druhá tečka je, že se vlastně ten protein tam tvoří v tom těle déle, než se očekávalo. To znamená, že se tam může tvořit ještě 2 měsíce poté, co jste byli vakcinovaní, to znamená, prodlužuje se ta doba, kdy ten S-protein působí toxicky v tom těle. Ale pokud vymizí vlastně během nějakého měsíce, jo, tak jediná taková, řekněme, v uvozovkách jízva potom je, že máte v nějakém tkáním orgánu zánět, který se stává zánětem chronickým. No to je asi, to bychom tady museli mluvit o tom, jak vypadá naše populace, co se týče saturace omega-3 mastnými kyselinami, které jsou vlastně se protiváhou pro zánětlivých omega-6 a tak dále. Tato populace má deficit v omega-3 kyselinách, deficit v vitaminu D, co jsou všechno komponenty, no, ty vitaminy a ty mastné kyseliny, to jsou všechno komponenty, které regulují zánět. Jo, a zánět je samozřejmě obranný mechanismus, který použije imunitní systém, aby tělo zbavil antigenu, ale utlumení toho zánětu, když dojde už vlastně k vyřešení toho problému, je další stejně důležitá část a tam hrají klíčovou roli právě třeba ty omega-3 mastné kyseliny, kterých máme nedostatek, protože dneska ta strava, i když budete jíst ryby, tak ty ryby jsou krmeny šrotem, kukuřičným šrotem třeba, tam je převaha omega-6 mastných kyselin. Takže ani ta přirozená strava neobsahuje dost omega-3 mastných kyselin, takže musíte vzít v nějakých doplňcích stravy. Zase závisí na tom, jak kvalitní jsou ty doplňky stravy. A o tom já tady nechci propagandu, to si můžeme někdy příště o tom udělat nějakou besedu. Tak díky za vaši odpověď. Jakub Škoda, k jakým společenským a politickým změnám musí podle vás dojít, abychom se napříště vyvarovali stejných chyb, které se staly při řešení teďka posledních 2–3 let? Kdo se jich má vyvarovat? Laická veřejnost, která jaksi věří autoritám, které za to jsou placení a mají to na starost? Jako, to je chyba, já už to říkal mnohokrát, to je chyba nějakého pána tamhle, který věří autoritám, že ta vakcína ochrání, tak si na tu vakcínu jde, vidí to všude kolem sebe, vidí to v televizi, umělci mu to doporučují, no tak se jde se navakcinovat. To není jeho chyba. To je chyba systému a autorit. A ty zůstávají stále stejné. Vy to vidíte, že už potom všem, co o tom se ví, tak znova tady se rozjíždí další varianta koronaviru, bude to ještě horší nebo ještě strašnější, nebo jaký to bude a už musíme mít vakcíny, ještě neví na co a už ty vakcíny mají, že? Ne, tohle jsou takzvané západní hodnoty. Jo? A ty západní hodnoty dneska jsou degenerovaná demokracie, potlačování lidských práv a nástup totalit. To jsou současné hodnoty, které oni vyznávají a ničím mluvili. A pokud se to nezmění, tak je to mechanismus, jak znovu zatlačit na lidi. To se osvědčilo, se ukázalo jako velice, velice účinné a tak zase vyhlásí pandemii strachu. Teď už to mají dokonce. Teď už se to dějí zákony, takže ty jejich akce nemohou být zpochybněny z hlediska práva, jo, takže půjdeme všichni, jak ovce, kdo nepůjde, tak si ho ten aparát podá. Seberu majetek, nebo nevím, zavře ho. Jo, tím se stávají vakcíny, které původně byly opravdu jedním z nejúspěšnějších nástrojů medicíny na potírání infekčních chorob. Podívejte se jenom na jeden příklad, to jsou neštovice. Jo. A podívejte se, co se s tímto oborem stalo a kdo ho takhle zdegeneroval. Tak co si myslíte vy, diváci? Napište nám do komentáře, jak to vnímáte. Děkuju moc za vaše případné zapojení. Další otázka na vás, Jaroslave. Margita Benešová. Jak je to s těmi viry? Když je to odpadní materiál buněk, ale tu nemoc mělo najednou asi 20 lidí, kteří pracují na jednom patře. Děkuji. Ptá se. No, virus není odpadní materiál buněk. Virus v podstatě můžeme definovat jako mimotělní systém, jako systém, který umožňuje přenos genetické informace mezidruhově nebo mimotělně. Protože genetickou informaci přenesete v případě savce jako člověk jenom vlastně pohlavním stykem. Přirozeně. Jo? Nepřirozeně přenosy uměle. Ale aby se šířil vlastně genetický materiál jiným způsobem, to je v podstatě v náplni viru. Jo? Oni měli i v té evoluci, biologické evoluci, měli svůj pozitivní přínos, protože umožňovali tady to šíření jinou než pohlavní cestou. A ty organismy si vybudovaly imunitní systém právě proto, aby se tak jako nemohli stát jenom cílem nahodilých nějakých genetických transformací, tak o to slouží imunitní systém. No a ty viry, pokud se mají stát úspěšnými, tak musí nějak ten imunitní systém obejít. To jsou viry, které způsobují potom onemocnění nebo epidemie. Těm se to podařilo, ty to umí. Jo? Ale ne u všech lidí nebo u všech příslušníků nějakého druhu. Nikdy žádná choroba není tak smrtelná, aby vyhubila celou tu populaci. To je, já neznám takový příklad. Nebyl to ani ten mor, nebyl to ani ty neštovice. Protože ta divergence toho našeho imunitního systému je schopnost rozpoznat a reagovat na něco, je veliká. Samozřejmě část populace může být citlivá k té infekci, ta vypadne a tím to je přirozený výběr. Jo? Pak do další reprodukce jdou jenom ti, kteří byli schopni odolat tady té infekci. Ale viry, jak tam bylo, to není odpad z buněk. Jo? Ty buňky jsou přinuceny udělat virové částice, ty se uvolní a jdou do dalšího hostitela. Takhle udrží se ten gen nebo ten soubor těch genů toho viru. A nakonec v našem genomu je celá řada genů, funkčních genů, které se tam dostaly jako po integraci z viru, z retroviru. Takže celou řadu proteinů, které používáme, nebo naše tělo z nich stavěno, je také vlastně původem z těch retrovirů. Díky za vaši odpověď. Další otázka. Kamila Tusová. V rámci uvědomění, jaké hnusy se v lidské společnosti dějí, v závorce manipulace, zneužívání, války kvůli penězům a moci, konec závorky, chtěl byste se znovu narodit? Spousta z nás měla to štěstí, jsme se narodili do této země, čili nejsme někde v postkoloniální Africe. Ten život, který jsem tady prožil, v podstatě, když odmyslím takový to vnější, tak ten vnitřní život mě nikdo nezměnil, nebo mě ho nemohl sebrat. Já jsem si žil vnitřně podle sebe. Teď konec konců mám i víc času, protože jsem pracující důchodce, tak mám čas na to věnovat se poezii, věnovat se vědě jako takové, jenom o ní přemýšlet, té filozofii. Je na to víc času, kromě toho, že člověk má ještě ty vnuky, tak je rád s nima, protože vidí ten svět znovu dětskýma očima, což je velice obohacující. Ale proč bych se, ta otázka nedává smysl, proč člověk se nemůže znovu narodit. Jo? Nemůže se znovu narodit takový, jaký je, možná, jestli existuje reinkarnace, tak se narodí, dostane nový úkol, nové poznání, aby si zkusil něco nového, pokud chce. Já myslím, že vás ani nemůže nikdo nutit se znovu narodit. Jo? Ta svoboda člověka a síla jeho vůle je taková, že prostě řekne ne. A já jsem s tím životem celkem spokojený. Zažil jsem pěkné věci, ty špatné já většinou vypustím nebo zapomenu časem a na ty pěkné vzpomínám. No, teďka mám radost z toho, že jsem dopsal 2 básnické sbírky, tak bych chtěl vydat. Zatím, komu jsem to poslal, tak se mu ty věci líbily, dokonce se líbily velice. Pro mě hlavní to líbí manželce. Když ona řekne, že se jí to líbí, tak vím, že se to bude líbit i ostatním lidem, kteří jsou tak stejně naladěni jako já. Říkám, že to musí líbit všem. A to jsou takové drobné radosti, které si člověk musí dělat. Jo? protože jinak by, kdyby se dívali jenom na noviny a na ty obličeje, co se tam na nás šklebí, tak to by se zkazil život. No. To není zapotřebí. Já už jsem si prošel leda s číms, kvůli tomu, že jsem si tyhle věci moc připouštěl. A už si nechci připouštět. Já se snažím lidem říkat, co si myslím a zdůvodnit si svoje myšlenky a berte, neberte. Je to vlastně jaksi zodpovědnost každého za svoje zdraví. Další otázka na vás. Děkuji za odpovědi. Dagmar Veselá, jak hodně se vám změnil život těmi uplynulými roky? Věříte ještě na slušnost v politice? Děkuji za odpověď. Na slušnost v politice by se věřit mělo, ovšem slušnost politiku, to je ti, co dělají tu slušnost té politice. No a teď se podívejte, co vám tady předvedl ten náš pan premiér, jo? Dostal důvěru voličů a co s touto důvěrou, jak s ní naložil. Přišel za panem prezidentem Zemanem s listem lidí, kteří prostě jsou naprosto nekompetentní tu funkci zastávat. S tím tam přišel, já jsem očekával, že pan prezident Zeman vezme hulku a přerazí o něj skopnou ze schodu a požene hož na Staroměstský náměstí k Vorloji, aby tam ukázal tu smrklou s tím měšcem a potom, aby tam ještě ukázal tu píchu a tady ty všechny symboly, které tam jsou, aby se probral. On se neprobral, vůbec se neprobral, jo. To je zbytečné o tom mluvit. Tato vláda tak nekompetentních politiků, to snad nemá období nikde. Taky to vidíte na výsledcích. No, nejhorší ekonomika v Evropské unii, inflace, drahota a sešup. Já se jenom obávám jedné věci. Ani jestli tato vláda dovládne, tak tady zavede tolik věcí, které nepůjde moc, no, půjde změnit, ale velice obtížně a budeme v takové situaci, že už se z toho nevyhrabeme po generace. Oni nemají ani představu o tom, jak by měla vypadat hospodářská politika, jak tuhle zemi postavit na nohy. Nemají žádnou představu. Kdo by ten taky měl, když se na ně podíváte? No? Díky za vaši odpověď. Další otázka pro vás. Jiří Skála. Proslýchá se, že významní politici dostávali speciální šarže vakcín. Máte o tom nějaké povědomí? A jak bych k tomu měl nějaký povědomí? My jsme chtěli, aby nám ŠUKL předal vakcíny na kontrolu. Jo, já jsem vypracoval celou metodiku, jak tyto vakcíny by měly být kontrolovány, které parametry. ŠUKL to neumí, ty vakcíny jsme nedostali a ty certifikáty k těm šaržím taky nepředají. Jo, tak co můžete, ty politici, já si myslím si, že oni vakcinovali Babiše nebo někoho z nich, nebo Primula, až se nechal vakcinovat, který o tom viděl nejvíc. Který tu měl zdroje, teď řekl, že na čtvrtou nepůjde, jo? Nebo myslíte si, že nějaká stáj sportovní, která má sportovce, který vydělává velký peníze, že ho nechá zlikvidovat kvůli ty vakcíny, tak dostal papír, že je navakcinovaný a jel hrát tenis do Austrálie, že? V Austrálii z toho dělali téměř koncentrák, nakonec ta vláda padla, právě jeden z těch důvodů, proč padla tam, Morrison se jmenoval, myslím, ne? Tak proč padla, byl tady ten covidový teror. Jo, já zase mám rád tenistu Djokoviče, protože on se nenechal zlomit. On si mohl klidně nechat napsat papír, že je vakcinovaný, mohl hrát. Jo? Ne, on to neudělal, proto ho taky nenáviděli, proto proti němu táhli v té Austrálii, proti němu táhli ve Spojených státech. Nakonec jsem rád, že to jenom ustál, že vyhrál ty Grand Slamy a že má 23 Grand Slam. To je nevídané. No, že ho nezlomili. A chtěli ho zlomit. Tereza Volná se vás ptá. Vstoupíte do politiky? Budete kandidovat do Senátu, Europarlamentu? Já o tom vedu, já pořád ty nabídky dostávám, nevím proč, ale do Europarlamentu rozhodně kandidovat nehodlám. Rozhodně ne. Do Senátu, Senát v této formě, jak je naprosto zbytečná instituce, ale je zakotven v ústavě a měl by být tou ústavní pojistkou, jo? Aby se těch 108 zombí, kteří tam dneska sedí, nemohli dělat s tím státem, co chce. A ten Senát, jak v této současné podobě, kdy to je vlastně taková filiálka politických stran, nemá smysl. Pokud tam nebudou lidé, kteří jsou tam sami za sebe a reprezentují vás jako občany a tuto odpovědnost berou opravdu vážně, tak ten Senát nemá význam. Pokud Senát může přehlasovat sněmovna, tak to taky nemá význam. Jo? Já jsem chtěl jako do ústavy zakotvit, že společné veto prezidenta a senátu nemůže sněmovna přehlasovat. A veto senátu může přehlasovat sněmovna jenom tehdy, když se sečtou hlasy jak senátorů, tak poslanců. Pak má Senát význam, pak to může být pojistka, ale musí tam sedět lidé, kteří to nejsou takové zbytečné persony, kterých tam je dneska hodně. Jo. Vždyť se podívejte, jak dopadl ústavní soudce FEM. Tak ho tam odsouhlasí a pak zjistil všecko, co měli zjistit předtím a sypou si popel na hlavu, že? Včetně pana prezidenta. Tak Jaroslave, to jsou všechny otázky od diváků a vyzobal jsem všechny, které tam byly. Pokud... Jestli budu kandidovat, tak do toho Europarlamentu, co bych tam dělal, prosím vás. Já doufám, že to brzo skončí, protože to je něco děsného. Tam chybí opravdu Oliver Cromwell, aby přišel a vyhodil je všechny. A řekl jim, co se o nich myslí. Co týče Senátu, tam také mě lidé pobízí, abych šel kandidovat. Já jsem to nezavrhl úplně, ale zvažuju to. A zvažuju, co tím získám, co můžu udělat a co tím ztratím. Ona určitá svoboda toho, že člověk už nemusí, že už je v tom důchodu a může říct kdykoliv, já končím s prací, jo. Já zase těch peněz tolik nepotřebuji, já potřebuji tady se trochu najíst a některý mám klid, dokud mě seberou domeček tím, že mi na něj uvalijou daň z nemovitosti, což o co se oni budou snažit, samozřejmě budou se snažit zlikvidovat, kde ty peníze ještě chtějí brát, že oni už nikde nejsou, na tu horní sebranku, tu elitu, na tu si netroufnou, ta je drží u moci, no tak půjdou po ty střední třídy, co má. Máte domek, zaplať, jo. Takže jo, ten Senát teda. No, jediné, co si myslím, že mělo smysl, kdybych tam byl, tak bych asi chtěl pracovat buď v nějakém to výboru pro zdravotnictví, pro vědu, nebo pro výuku, no to školství. To si myslím, že pokud se tam sejde, pokud v těch volbách se tam sejde víc lidí, kteří stojí za to, aby tam byli, tak to pak může mít smysl a může to být taková platforma, která tady chybí, která bude komunikovat s těmi svými voliči a která bude něco dělat pro ně. Bude pokud možno omezovat ty zvrácenosti, které předvádí sněmovna. Pak to možná může mít smysl, ale to všechno mají v rukou voliči. Že? Když si vemte, jak dopadly kolikrát ty volby, koho oni se nanomívali. Když nám naštěstí prošla paní Hamplová, no tak na ní plivají, kde můžou, protože ona je mimo ten jejich systém, jo. Ale to všechno závisí na vás, jenomže kolik lidí to sleduje, to je taková zase bublina, to jsou všechno bubliny, které mají, já nevím, třeba 100 tisíc lidí, nebo maximálně třeba 200 tisíc lidí, ale pak je tady celá ta masa, která se podívá večer na ČT1, jo, a je jejich, no. Otázkou se je, má cenu vlastně svůj jaksi život obětovat těmhle lidem, kteří na vás budou plivat? Jo? Má cenu nechat to, jako nevěnovat se rodině, těm vnukům, protože jak já říkám, to hlavní, co má muž za svůj úkol, je udržet rodinu, zachovat ten rod. Jo? To je první a primární úkol. Druhým takovým úkolem je vlastně pracovat ve prospěch celé té obce, té občiny, v které figuruje. A třetí je vlastně pracovat pro národ. To je přesně v těch toronských protokolech. Oni potřebují zničit národ, protože jakmile zničí národ, tak čí je tato zem vlastně potom? Pak je to předmět realitního nějakého makléřství, že? A o to jde. Vymazat z nás vůbec povědomí o tom, že jsme Slované, že jsme Češi, všimněte ty zmatky, co tady pořád melou, že většina genomů je neexistuje germánský genom, slovanský genom, jo, nebo já nevím, anglosaský genom, nic takového neexistuje. Nic o tom, jednak se o tom ví velice málo, jak šlo to, tady migrace jsou na nějakých, zatím jsou položeny vlastně na archeologii a potom jsou položeny na nějaké genetice, která ještě není úplně hotová. A teď vám řeknu, 1B, R1B, to jsou tam keltové, pak se celá řada lidí identifikuje s Kelty, ale národ to není jenom genom, jo? To je naprostý nesmysl. Národ to je sounáležitost k nějaké kultuře, k nějakým hodnotám, který sdílí ti lidé a pojí je jazyk. A ten jazyk, zase tady, když víte úpadek toho jazyka u těch herců, no, a u novinářů. Úpadek jazyka znamená i úpadek národa, protože jazyk je to, jak kvalita jazyka ukazuje, jak kvalitně umíme myslet, jak umíme popisovat skutečnost, realitu. Pokud ten jazyk začíná upadat i národ. Tak vidíte někdy někoho, kdo je mentálně zaostalý, že by hovořil nějakým jazykem Jana Amose Komenského? Ne. Jazyk ten ukazuje na mentální úroveň toho člověka. Takže teďka já tady se rozčiluju a mluvím emotivně, takže si můžete říct, že tak nějaký pako. Já vám děkuju, Jaroslave. Já se to nemyslím o žádném z mých hostů. A vy diváci můžete samozřejmě napsat, jak to cítíte vy. Můžete napsat své názory. Nemusíte ze všem souhlasit, co tady host říká. Samozřejmě můžete to mít jinak. A pokud třeba máte pochybnosti, tak je rozvíjejte a hledejte. Jo? Pochybnost je základem poznání. Takže já myslím, že to je také na místě v těchto rozhovorech i ve všech. A já vám chci moc poděkovat, Jaroslave, za váš čas, že takhle v den, kdy sedíte pod krásnou lípou, si vytáhnete počítač a spojíte se s diváky a splníte jim přání, což mně přijde krásný a úžasný a přeju vám, abyste se teďka zase odpojil a byl tam s tou nádhernou lípou nad vámi, protože to je zážitek. A přeju vám všechno dobrý. Ještě vám dám prostor k závěru, pokud chcete něco vzkázat, tak můžete. Ještě vám, diváci, děkujeme za sdílení dál, samozřejmě sdílejte dál, protože ta debata, kterou my tady děláme, je podle mě vždycky prospěšná. Jo. Je všechno lepší, prostě dát té pluralitě a tomu poznávání, než potom hudrovat. Tak já vám děkuji za to, že sdílíte tyto rozhovory, že to děláte někteří pravidelně a také děkuji, když píšete komentáře. Procházím je po rozhovorech, koukám na ně, reaguji, snažím se, ne všechny stihnu, je to z důvodu cest, ale věřte, že to vnímám. Jo. A také za odběr děkuji. Odkazy na hosta jsou dole, můžete se podívat, případně sledovat a také tam najdete odkazy na mé aktivity. Občas se ptáte, kde jsem ve světě, dávám občas příležitost za mnou vycestovat. Tentokrát to je Indie, vypadá to potom v příštím roce na Srí Lanku a další místa. Tak se můžete nezávazně přihlásit, těším se na vás případně. Jaroslave, máte teda ještě vy něco na srdci, co byste vzkázal? Zkuste si najít na internetu Toronské protokoly, přečtěte si to v klidu a porovnejte si tyto protokoly s tím, co se dnes děje. Jestli to je konspirace, nebo to je realizace nějakého plánu, to nechám na vás. A přečtěte si znova ten projev toho Heydricha v tom Černínském paláci, když přijel do protektorátu. To si jenom přečtěte a přemýšlejte o tom, ale hlavně zkuste to introdukovat taky do ostatních, protože lidé to nevědí, nečtou, nezajímají se, jak kdyby svoboda byla něco, co mají jako garantované, nemají, ne. Ta oprátka nebo to jeho už je přichystáno. A už se pomalu nasazuje, zkouší se, který bejk to vydrží, který ne, ten, který to nevydrží, no tak ten půjde na jatka a zjistuje se, kolik těch bejků je ještě ochotno, nebo volů, ochotno to jeho nést. A jinak vám přeji samozřejmě zdraví, ať si ještě užijete to krásné léto. Vzpomeňte si, jak vyhrožovali 500letým suchem, jo? A byl to úplně nádherný rok. Vůbec ne, ještě neschne listí, třešně byly skvělý, rybíz byl skvělý, maliny a ostružný zrají, kanadské borůvky zrají, prostě všecko se to daří, jenom houby ještě nerostou, taky to přijde, pokud je nezdaní. Jo. Už Kalousek měl takový nápad, že zdaní houby. Jo. Je krásně, všechno je zelený tady, aspoň na Vysočině, jo, napršelo se pěkně hodně, tak já nevím, co by ještě všichni chtěli pořád. Je. To se necháme překvapit. Děkuji moc, Jaroslave, za váš čas ještě jednou, přeju vám všechno dobré a diváci, pokud si budete přát, můžete znovu nominovat, jinak pokud byste chtěli slyšet jiné hosty ve skupině na Facebooku Zákony bohatství, tam je příležitost, opravdu všechny zveme, pokud se nám dostane kontakt, ale daří se nám to víc a víc, protože mě úžasní lidé pomáhají tím, jak cestuju, takže jim také patří díky a i za vaši případnou podporu, protože někteří z vás mi sem tam čas od času pošlete nějakou kačku, já to pak používám na ty placené programy, aby jsme ty rozhovory posílali dál a případně stříhali, upravovali. Takže vám taky patří obrovské díky, protože vím, že v dnešní době prostě na nás máme před sebou určité výzvy a tohleto pro mě hodně znamená každá koruna, takže děkuju. A těším se na vás v dalších rozhovorech. Těším se na vás s dalšími hosty. Mějte se hezky a Jaroslave, taky těše vám tak jako... Já vám to přeju. Já tu svůj závist přetransformovávám v lásku a v to, že vám to přeju. My jsme měli na zahradě velkou lípu, když jsem byl malej kluk a to je prostě... Takže tak. Mějte se, opatrujte se. Naschledanou.